Tak mi dovolte, abych vás uvítal na části Dne otevřených dveří na Fakultě sociálních věd, která představí Institut sociologických studií. A já když jsem přemýšlel, čím začít tady, tak kromě toho, že vás tady uvítám vás svým jménem, já jsem Petr Soukup a jsem v tuto chvíli ve funkci ředitele institutu a proto teda taky jsem měl před vás předstoupit, abych vám něco řekl. Ale když jsem přemýšlel, čím začít, tak jsem si říkal, že by bylo možná fajn ukázat, co tady děláme. A my tady hlavně zkoumáme a tak já vás teď budu trošku zkoumat. Jo. A mě by třeba zajímalo, kdo k nám přijel a není z Prahy. Takže tak zvedněte ruku. Skvělé. A kdo k nám naopak přijel z Prahy, jestli se přiznáte? Nebojte se, ona vás tam mimo pražská většina neukousne. Skvěle, jo? A my už bychom si dělali čárečky a zpracovávali v rámci analýzy dat vaše informace. Teď bych se vás asi ptal na to, proč jste přijeli a tak dále. Mimochodem, já když jsem teď jsem sem jel, tak rozebíral se svými kamarády, jak to asi může vypadat z té druhé strany, jo? Ne ze strany toho, kdo tady mluví, ale z vaší strany. Tak oni říkali, no to si pamatuju, když jsem byl na Dni otevřených dveří. To bylo strašný. Mluvili tam nějakou nesrozumitelnou řečí, byli to vlastně strašně starý lidi a ještě navíc jako jsem se vlastně tak trochu bála zeptat na to, co mě trápí. No. Tak prosím vás, aby tady nebyly jenom ty starý, tak tady máme dva mladý, takže tímto představuji naše dva Lukáše, studenty, kteří vám pak něco řeknou o studentské perspektivě. Pak tady máme Olinku, která je taky relativně mladá a je z katedry veřejné sociální politiky. Nejstarší jsem určitě já, tak to už tak přehlídnete. A slibuju, že než vy nastoupíte, tak já už tady třeba vůbec nebudu, takže budete v klidu. Ale já vám něco málo řeknu teda o tom, co by vás tak asi čekalo a neminulo. A hned si vypůjčím vlastně to, co mi říkali Lukášové, když jsme se bavili při přípravě Dny otevřených dveří. A vlastně mi to říkají všichni, že když odcházejí z těch Dnů otevřených dveří, zejména u nás na Institutu sociologických studií, tak si kladou oni, jejich rodiče, jejich prarodiče a možná celá široká rodina jednu klíčovou otázku. Co z tebe pro Boha jednou bude? Kladete si taky tuto otázku? Přihlašte se, kdo si klade tuto otázku. Většina. No, a když si kladete otázky, teď to není, že jo, výzkum, tak by asi bylo fér na tuhle první otázku, kterou jste mi vlastně takhle dali odpovědět, jo. Oni vám pak asi něco řeknou i Lukášové a ty to řeknou líp než já, srozumitelně, a vaším jazykem, tak já to řeknu teď nesrozumitelně tím naším jazykem a zkusím nastínit některé perspektivy. Já tam v tom představování mám takový nějaký medailonky některých našich absolventů a já přitom řeknu, co si tak asi myslím, že by se z vás mohlo stát, když se rozhodnete u nás studovat. Jinak prosím vás, řeknu vám teď jednu důležitou věc. Jo. Taková podprahová informace, nám to říkal můj vyučující, ne teda na FSV, ale na jiné škole, a on říkal, že z vysoké školy si odnesete jenom dvě věci. Tak teď pozorně poslouchejte a pak to ještě tak porovnávejte, až budete mít vysokou školu. Říkal, že každá vysoká škola, každá jinak a každý ten obor, kolega má nápad, takže nějakým způsobem zdeformuje vaše myšlení, jo? Tak za to se dopředu omlouvám, pokud touhle deformací projdete. A druhá přidaná hodnota, nebo jestli je to přidaná, toť otázka, může být, že si odnesete taky sadu přátel. A ty přátelé, nejenom, že s nima pak třeba zase zavítáte do hospod, daleko víc v těch hospodách pobydete během toho studia, odhaduju, ale ty přátelé vám taky můžou v budoucnu pomoct s takovýma věcmi, jako je třeba najít práci, půjčit vám peníze, sehnat kontakt na někoho důležitýho a tomuhle s tomu jenom podotýkám, v sociologii říkáme sociální kapitál, takže to, co tady nabídete, je ten sociální kapitál a to je to nejdůležitější. Ty znalosti, dovednosti a tak dál, to vám a propluje, jak průtokovým ohřívačem se zmizí většinově, až to bude potřeba, tak si to tam nalejete znova do těch hlaviček, když to bude potřeba. Ale ten sociální kapitál, ten se znova nalít nedá. Jo? Tak na to pamatujte. Ne, že byste cíleně budovali jenom kapitály, ale že to je nedílná součást toho studia. A jak se to dělá, to vám pak Lukášové řeknu.
Takhle, protože máme před sebou nějakou prezentaci a o mě je známý, že já se prezentací nedržím a ideálně jsem bez nich, tak já se teď budu snažit teda jet proti tomu a zkusíme teda se posunout prezentaci a zkusíme si něco říct. Mimochodem tohle, co teď tady odehráváme, tak teda zároveň nahráváme, takže kdybyste si něco z toho chtěli pustit znova, tak to bude k dispozici a kdyby někdo z vašich kamarádů, kamarádek tady nebyl, tak se to bude mít možnost taky pustit. A chci slíbit jednu věc, pokud jste tady byli na předchozích blocích, tak ty byly podle mě dost dlouhý, my se budeme snažit být krátký, takže já to teď hodně urychlím. Tak jednak, vítejte vlastně v nejmodernějším areálu, co si myslím, že v Česku je. Jo? To je velká přidaná hodnota naší fakulty a potažmo tady institutu, který sídlí tady v Jinonicích. Můžete si říct, Jinonice, hrůza. Ale pokud jste se měli, tak vidíte, že to je hned u metra. Centra je to kousek, nemluví o tom, že Jinonice už dávno nejsou tou výspou, jako bývaly. Kdy v zásadě jste si rozhodli, že byste si tady dělali něco k jídlu, tak znamenalo jít na metro a dojet aspoň na Smíchov. Dneska tady pod náma je nová čtvrt Valtrovka, tam je spousta restaurací, tady bude v Brzku kavárna přímo v areálu, takže fakt skvělý. Máme už kolaudovaný nový barák, takže se z toho všichni radujeme. To, že máme nový budovy, taky znamená, že máme kompletně nový vybavení ve všech učebnách a tak dál, takže opravdu jsme na tom dobře. Abyste viděli, že nejsme úplně jako ořezávátka, tak nedávno právě v této místnosti jsme oslavili 30 let, takže tady byl velký mejdan. A řeknu, že ten institut sociologických studií, který já vedu, tak má tři části, což je pro vás vlastně docela nedůležitá informace. Jedna se jmenuje katedra sociologie, tam asi nejspíš se věnují sociologii, pak je katedra veřejně sociální politiky, tam se nejspíš věnují veřejně sociální politice. A pak máme taky nějaký výzkumný centrum, který se jmenuje ve zkratce CESES, což je Centrum pro sociální ekonomické strategie. To, co vám teď tady stručně přetlumočíme, je, že když se budete hlásit, a předpokládám, že jste tady proto, protože chcete chodit na bakalářský studium po skončení střední školy, tak máme čtyři různé bakalářské programy a ty vám stručně představíme. Máme taky na magistru potom pět programů ještě s nějakýma specializacemi, pak můžete pokračovat ještě v doktorském studiu. Takže když chcete, tak tady v těch luxusních budovách můžete strávit téměř skoro celý svůj život, zejména když se pak třeba rozhodnete tady ještě pracovat. To, co bych řekl, že je velkou předností naší fakulty a obecně i na Karlově univerzitě to platí, máme hodně široké možnosti k tomu, aby kromě toho, že budete studovat a pařit po hospodách tady v Praze, tak jste se podívali taky různě po Evropě a nejenom, ale podívali se i do světa mimo Evropu, protože kromě erasmuské výměn, které jsou v rámci Evropské unie a Británie samozřejmě nově, tak se taky můžete podívat opravdu za hranice všedních dnů do takových zemí, jako je třeba Austrálie, Nový Zéland, Korea a spol. Studenti tam neradi jezdí, protože říkají, že to je daleko, ale prosím vás, vřele vám už dopředu doporučuji, vyjeďte někam takhle daleko, protože je to skvělá možnost, která navíc je sponzorovaná z těch různých studijních programů. Pojďme dál. Dál si jenom tady ukažme nějaký medailonky a já si teda dostanu k tomu, vy si samozřejmě pokud to přečtete, tak uděláte dobře. Já k tomu jenom řeknu něco málo, co se z vás teda může stát. Jo? Tak když budete dělat ty obory, které budou blízký k sociologii, tak se asi nejspíš čeká, že se naučíte třeba nějaký to zkoumání. Jo? Takže hodně našich absolventů a absolventek potom končí jako ty, kdo zkoumají profesionálně, ať už v biznesu, to znamená, jsou v nějakých těch různých výzkumných agenturách, možná znáte jména, jako je CVVM, STEM a tak dále, tak dále. A nebo zkoumají v rámci akademické sféry, to znamená, jsou na nějakých univerzitách, ať už u nás nebo v zahraničí, nebo jsou na tom, čemu říkáme sociologický ústav akademie věd a tak dále, a tak dále. Takže takhle si můžete zkoumat, když jste sociologové. Když jste na veřejné sociální politice, kterou tady představí kolegyně, tak nejspíš se od vás čeká, že porozumíte různým politickým procesům, ať už teda z té sféry sociální, tak z té veřejné politiky. No a třeba jako dneska, že rozhod ústavní soud o tom, že novelizace zákona, který upravoval valorizaci důchodů, tak prošla a není zrušená, tak vy se budete učit o tom, jaký velký problémy třeba jsou v našem důchodovém systému a co s ním máme dělat. Mimochodem Martin Potůček, jako jeden z členů katedry veřejné sociální politiky, byl i jeden z těch, kdož radil předchozím vládám, co udělat. To, že to vlády neposlechly, to už je jiná věc. Když budete chtít dál působit, tak poměrně hodně našich absolventů a absolventek, a zejména právě z katedry veřejné sociální politiky, z těch jejich oborů, tak působí třeba i na různých ministerstvech, v neziskové sféře, sociologové zase, kteří si rozumí s počítačem a naučili se solidně třeba to, čemu říkáme statistika, analýza dat, tak se třeba stávají datovými analytikama v takových společnostech, jako je třeba Česká spořitelna, T-Mobile a spol.
No a když máte spíš blíž k lidem, jakože se s nimi chcete bavit, a máte rádi lidi a máte taky třeba rádi to, že sdělujete lidem nepříjemné informace, tak taky třeba se můžete stát, a to je poměrně častá profilace našich absolventů a absolventek, tím, komu se říká HRista nebo HRistka, a budete ty, kdo s lidma budou uzavírat pracovní smlouvy, a budete taky ty, kdo je s nima budou rozvazovat. Pokud vás takováhle práce baví, tak průpravu k tomu v zásadě od nás taky dostanete. Já promítnu některé ty další profily, jenom abyste si to přečetli. Mimochodem, pokud to teď ještě přečtete, tak doufejte, že si během studia neskazíte oči a přečtete to i potom. Vřele vám to doporučuji. Podívejte se na mě, stále ještě čtu všechno bez brýlí, to protože se snažím nečíst a nekazit si oči. Tak, tady máte několik opravdu absolventů z poslední doby, tohle jsou opravdu ještě všechno mladíci či mladice, kterým je tak řádově okolo třicítky. Tady třeba zmíním Lindu Sekvencovou jenom jako jeden příklad, abyste viděli, že opravdu uplatnění může být i mimo přímo náš obor. Linda Sekvencová je v tuhle chvíli na naší fakultě, má na fakultě sociálních věd, vedoucí oddělení PR. A vy byste řekli, pro boha, proč nestudovala PR? No, protože prostě chtěla vědět něco víc, zajímala jí sociologie a řekla si, že PR jí taky zajímá, nějak to skloubila a zároveň se jí líbila fakulta, tak našla zaměstnání a v tuhle chvíli je vedoucí PR. Mimochodem, PR oddělení je plný našich absolventů, nevím, jestli je to dobře či špatně, ale prostě to tak je. Pojďme s klidem dál, erasmuské výměny. Ty jsou nejčastější, tam je to vlastně i nejjednodušší ty výjezdy v rámci Unie, nemusíte vyřizovat žádný víza a tak dál. Typicky dostanete vlastně balík peněz a vypravíte se na tu univerzitu, kam máte. Mimochodem jedno jaký tajemství. Jo. Strašně moc lidí, když vybíráme ty studenty na Erasmus, jezdí do Portugalska. Kladl jsem si někdy otázku, proč proboha do Portugalska, když tam nejsou žádný dobrý univerzity. Až mi to teda studenti nechtě prozradili a říkali, v Portugalsku je to nejlepší. Oni tam totiž neumí anglicky. A když tam přijdete se zeptat, co se máte učit, oni řeknou, my vám nerozumíme, vy nám nerozumíte, nechoďte na nic, cestujte po Portugalsku a potom, až nadejde zkouškový období, já vám připravím nějaký test v angličtině, tak si třeba přečtěte tuhle tu knížku. Tak to je tajemství portugalského studia, ale prosím vás, nejenom do Portugalska se jezdí, všude jinde zpravidla anglicky umí a vy můžete tříbit svoji angličtinu, chcete-li i němčinu, francouzštinu a tak dál, opravdu téměř ve všech evropských zemích a připomínám, že můžete jezdit i mimo. Když se podíváte na to číslo, to je docela zajímavé, že v tom posledním roce vyjelo asi 60 studentů, to je téměř půlka toho jednoho ročníku, který u nás je, jo. Takže opravdu téměř kdo chce, a nemá úplně strašný studijní výsledky, k tomu přihlížíme, tak může vyrazit. Tady jenom stručně teda představím katedru veřejné sociální politiky jako první. Je krásný, že akorát její vedoucí, byť teda teď tuhle chvíli jsem ještě nevedoucí, jak ten sedí tamhle vzadu, takže Vilém se vám ještě tak představí, ukáže, je tam vzadu. Ten teď ne v rámci Erasmu, ale v rámci nějakého svého zahraničního pobytu pobyl několik měsíců v Americe, teď se nám akorát vrátil, takže ho vítám zpátky. Tahle katedra, kterou tamhle vidíte, předpokládám, že to je asi v peci pod Sněžkou nafocený, což je jedna z našich univerzitních budov. Mimochodem, vstoupíte-li na Univerzitu Karlovu a taky můžete jezdit do různých ubytovacích zařízení, které buď jsou na horách, nebo někde u nějakých pěkných rybníků, řek a tak dál, což je přidaná hodnota, někde i s učiteli. Tak ta katedra veřejné sociální politiky jezdí takhle často a typicky v září jezdívá na nějaký dvoutřídenní pobyt a tam kromě toho, že se projdou po horách, asi možná večer i pijou, pozor na to, ale to samozřejmě nesmí, tak taky debatuju o tom, jak vás líp učit. A proto opravdu bych řekl, že to je nejlepší pracoviště na celé fakultě, protože má nejmodernější přístupy k učení. A jak tady vidíte, tak se chlubí taky tím, že jsou jediný, kdo vyučují tu veřejnou sociální politiku v České republice. Další slide tady máte, vidíte, že to jsou v nějakém přátelském kruhu a rozjímají právě u ohně. A je tady, že opravdu dělají spoustu různých aktivit. Mimo jiný můžete teda sledovat třeba jejich podcast KVSP Okno příležitostí, dostupný jsou skrz naše webové stránky. A teď nově, to je takový lákadlo pro vás, protože to teprve vznikne, v magisterském studiu vznikne zajímavý nový modul, který se jmenuje Politika ochrany životního prostředí a vy, pokud projdete bakalářem a postoupíte u nás do magisterského studia, tak se budete moct věnovat aktivně tomu tématu, což je bytostně nový téma a myslím si, že to bude nesmírně zajímavý. Navíc tenhle ten modul je teď sponzorovaný Státním fondem životního prostředí, takže to bude opravdu bomba, já se na to těším.
Pojďme dál. Tady máte ukázku toho, že jednak se dostanete do praxe, jednak se dostanete do ciziny, jednak samozřejmě máte různý mejdany. Podotýkám, že některé mejdany si dělají studenti a zvou nás tam, za což jim děkujeme, a jsou to skvělé akce. Je někteří kolegové, když tam přijedou, tak vždycky říkají, to je strašný. Takhle my jsme jako mladí se nechovali. Takhle my jsme jako mladí jsme nepili. A jim vždycky říkám, pili, chovali, jenom se to už zapomněli. Katedra sociologie je teda druhou katedrou u nás. Vidíte, že tady se vypravila část katedry teda při svém pobytu v Krkonoších na Sněžku. Vedoucího Jakuba Grigera tady nemáme, protože právě domlouvá studijní program společně s Milánskou univerzitou. Další možný lákadlo, nebude-li vás zajímat životní prostředí na magistru, můžete vyrazit na program, který se bude studovat tady, ve Varšavě a v Miláně, takže můžete pobýt během studia ve třech různých městech. A na katedře sociologie působí jednak lidi teoreticky orientovaní, ale jednak taky lidi, kteří buď spolupracují nebo přímo působí v praxi, takže opravdu můžete nahlídnout na relativně zajímavé věci. A platí typicky, že valná většina těch vyučujících vtahuje ty lidi do nějakých výzkumných projektů. Tady máte jenom poznámku, že pravidelně, vždycky dvakrát do roka, se pořádá výjezdní zasedání na víkendy se studentama, typicky na hory. Prosím vás, mívá to i svoje stínní stránky, dopředu vás varuje, kdybyste tam výjížděli, tak občas někteří si pletou výjezdní zasedání na hory s tím, že jdou šopovat na Václavské náměstí. Na horách opravdu bývá zima, sněžívá tam a fouká tam. A když vidíte, jak někteří výjdou před tu horskou chatu, tak víte, že to dopadne špatně a většinou to špatně dopadá. Tak na to pozor. Tady máte jenom ukázky toho, že pravidelně získáváme něco, čemu se říká cena Edvarda Beneše, která je za nejlepší sociologické práce studentů. Tady třeba máte fotky z exkurze do Náprskoho muzea a workshop, který proběh v Národní technické knihovně a byl věnovaný vizualizaci sociologii. Pojďme dál. Teď teda představíme jednotlivý bakalářský programy, teď se začneme střídat, přijde řada na toho, kdo zrovna o tom ví nejvíc. Teď teda přišla řada na toho, kdo to moc neví, a na mě, protože tady měl být někdo jiný, ale to s klidem zvládneme spolu. Tak, tady máte již tak program, který se jmenuje ve zkratce SOSCA a kombinuje vlastně na bakaláři dva obory. No. Má to sociologický aspekt a má to aspekt sociální antropologie. Mimochodem, to jsou velice příbuzní obory, a přece jenom ta antropologie opravdu více snaží porozumět těm různým kulturním kontextům a tak dál. Takhle máte nějaký ten telefonní seznam. Pokud těm názvům těch kurzů nerozumíte, tak si z toho nic nedělejte, já tomu taky nerozumím. Ale je to vlastně sled těch různých antropologických předmětů, které jsou právě charakteristický pro tuhle oblast. Naučíte se jednak, jak zkoumat, a jednak si taky povíte, ať už z dějin, tak ze současnosti, mnoho různých poznatků o tom, co ty antropologové kde vyzkoumali, takže budete mít tak nějak docela širokou představu o celém světě. Ty ostatní obory přece jenom si troufnu říct, že jsou trošku kompaktnější a jsou přinejmenším zaměřený na Evropu nebo dokonce výrazně na českou společnost. Tak tenhle obor je opravdu takový výrazně nejširší. Tady máte Jakuba Grigera, který je teda vedoucím a omlouvám se, že tady nemůže být. A máte tady i to, že zdůrazňuje, že teda se snažíme učit tak, abyste světu okolo nás rozuměli co nejlépe. Jinak Jakub, kromě toho, že je vedoucí katedry sociologie, tak má na starosti právě i ty sociologické programy jako takzvaný garant. Vždycky je někdo, kdo dohlíží a někdo, za kým můžete chodit se svýma problémama. Když budete chtít po ukončení SOSCA někam jít, tak my jsme o tom už stručně hovořili, ale samozřejmě se nejvíc čeká, že po bakaláři ještě půjdete do magistra, takže máme různý magisterský programy, ať už česky, tak můžete studovat i v angličtině. Máme relativně hodně nabídek i v angličtině. A i když jste na českém programu, tam můžete chodit na ty anglické předměty. Dokonce platí, že povinně, když studujete na bakaláři, musíte aspoň na jeden předmět v angličtině chodit. Takový je pravidlo platný na celé univerzitě. Tady máte několik různých možností uplatnění, protože už jsem o nich mluvil, tak asi s klidem přeskočím a půjdu dál. Druhý velký program, řekl bych téměř spojený pubeční šňůrou s antropologií, ale směřovaný trošku jinam, víc na tu českou společnost a víc na nějaký ty sociologické teorie, je něco, co se jmenuje sociologie ze specializací, před dvojtečkou a za dvojtečkou, studia současných společností. Vidíte, že to má strašnou zkratku.
SOCSS. To vypadá jak někde z kosmu. A tady se teda věnuje pozornost primárně teda sociologii. S antropologií se seznámíte jenom, když na ní dobrovolně budete chodit. A prozkoumáte prostě ty různý společenský problémy, jako je nerovnost ve společnosti, jako jsou problémy třeba digitalizace ve společnosti a tak dál, tak dál. Mimo jiný poměrně populární téma, který se tady učí v rámci tohoto oboru, je i to, co je na přesahu sociologie a mediálních studií. Tak, kam po ukončení, myslím, že nemusíme nějak detailně řešit. Uplatnění jsme řešili, takže rychle můžeme skákat a přichází čas u linky, takže vyslechněte, co budete dělat, když budete na sociologii sociální politice. Dobrý den, mé jméno je Olga Angelovská, já jsem z katedry veřejné sociální politiky a řeknu vám, zkusím to taky, tak jako letem světem jako Petr, krátce něco k sociologii a sociální politice. Je to program, který vlastně kombinuje sociologii a tu sociální politiku, takže vy dostanete nějaký teoretický základ, naučíte se metody, ale zároveň, pokud vás víc láká potom vstupovat do té veřejné sociální politiky, navrhovat třeba nějaká řešení, tak to by vám vlastně tahle ta kombinace měla umožnit. My se snažíme i v rámci toho studia vám hodně nabízet propojení s praxí, je to skrz různé přístupy. Jednak v celé řadě předmětů máte možnost docházet na nějaké exkurze, třeba hned ten první, co tam je uvedený, sociální politika jako společenská praxe, tak v rámci toho předmětu se chodí do různých třeba neziskovek, do nějakých státních institucí, abyste viděli, kam potom se případně po konci toho studia vydat. Nebo další možnost je využít odborné stáže. A během těch přednášek v rámci celé řady předmětů máte možnost se setkat s různými experty z praxe, kteří nám tam chodí třeba přednášet v rámci nějakých speciálních témat. Já nebudu ty klíčové kurzy číst, ale Petr už zmiňoval, že vlastně většinou tam je možnost i nějakého, nebo i povinnost nějakého anglického kurzu, což bych vám určitě doporučovala, protože ono vás to trošku připraví potom i třeba na případný výjezd někam na Erasmus. Takže máme kurzy k migraci v angličtině, máme kurzy na welfare state a podobně, takže určitě potom, ať už půjdete do kterékoliv z té specializace, určitě jako doporučuji si brát ty kurzy z té angličtiny, dobře vás to připraví i jako na další směřování, ať už studijní nebo pracovní. Garantkou tohoto programu je kolegyně doktorka Karolína Dobijášová. Bohužel dneska nemohla osobně přijít, tak ji zastupuji. My spolu učíme vlastně sociální politiku. Ono je odbornicí na sociální politiku, migraci, oblast zdravotnictví, což jsou takové oblasti, které jakoby vlastně v rámci té sociální politiky na ně tady můžete narazit, jako zdravotnictví, vzdělávací politika a tak dále. Po ukončení studia můžete, je to podobné jako z té sociologie, buď můžete pokračovat dál tady vlastně v rámci ISS na magisterský kurz, ať už v rámci těch programů, které jsou učeny v rámci katedry sociologie nebo katedry veřejné a sociální politiky, tam je celá škála možností, specializací v češtině i v angličtině, ale můžete jít i na nějaké jiné instituty, fakulty sociální věd. Já doufám, že pokud tedy tady úspěšně ukončíte, takže byste rádi pokračovali v tom oboru, který začnete, takže byste skončili někde u nás na ISS. Každopádně, zejména pokud budete někam výjíždět a natchne vás to někde na nějaké jiné univerzitě, tak je možnost jít i do zahraničí. Máme řadu vlastně absolventů, kteří potom pokračovali někam dál. Máme v Utrechtu, máme v Malmö, máme na některých dalších, jako v Anglii a tak dále, studenty, kteří vlastně šli potom na magistra dál. Případně, pokud prošli tím magistrem u nás, tak máme dost jako doktorandů, kteří potom vlastně pokračovali na zahraniční univerzitu v tom studiu. U nás se možná malinko trošičku liší to uplatnění absolventů potom po ukončení toho studia než u té sociologie, protože od nás opravdu hodně těch absolventů směřuje do té oblasti veřejně sociální. Máme celou řadu absolventů ve státní správě, zejména tedy i absolventů pak toho magisterského studia, ale i někteří bakaláři už vlastně pracují třeba na Ministerstvu práce a sociálních věcí. Máme tam velmi silný obor rodinné politiky, kde máme celou řadu absolventů, ale můžete je najít i na Ministerstvu zdravotnictví. Máme velmi silnou vlastně vzdělávací sekci, takže celá řada absolventů chodí třeba na praxi, anebo pak řada z nich tam potom zůstala i pracovat na Ministerstvu školství a mládeže a tělovýchovy. Můžete
pokračovat někde v samosprávě. Velká část našich absolventů směřuje do neziskových organizací. Tam dost často se vlastně i díky tomu vzdělání se dostávají do těch manažerských pozic, takže vidíte, jako zde jsou ukázky toho, na kterých pozicích vlastně můžete ty naše absolventy najít. Zmínila bych ale, že je možnost pokračovat i do soukromého sektoru. Jo? Nemyslete si, že prostě když absolvujete tu sociologii a veřejnou a sociální politiku, takže musíte potom do toho veřejného sektoru. Ne, vy budete mít znalosti zpracování dat a budete mít znalosti prostě řešení problémů, to, jak to můžete uplatnit, a to se vám může hodit i v tom soukromém sektoru. No a pokud by vás lákalo to studium a směřování třeba do akademické sféry, tak určitě pak doporučuji pokračovat až třeba na doktorské studium, ať už sociologie nebo veřejná a sociální politika. Máme dobré absolventy třeba v Národním ústavu duševního zdraví, Sašu Kasala, možná jste někdy na to jméno narazili, a tak dále. Ve výzkumných institucích, třeba které jsou navázány na Ministerstvo práce a sociálních věcí, což je ten VUPS. Takže ta škála těch možností, co vlastně můžete dělat s tím, po tom studiu tady, je celá řada. Takže tohle to je tak jako rychle ve zkratce k té sociální politice. A pak tady máme ještě jeden program, ale o tom jste pravděpodobně slyšeli od kolegů z IPS, protože to je program, který vlastně, na kterém spolupracujeme, zajišťujeme ho společně. Tak jenom připomínám, že pokud byste šli studovat náhodou politologii, veřejnou politiku, tak je velká pravděpodobnost, že se vlastně budeme také potkávat, protože ISIS se tam vyučuje celou řadu předmětů. A jsou to zejména ty předměty, které teda se zaměřují na tu veřejnou politiku. Takže té sociologie tam trošičku méně. Takže pokud jako váháte a spíš by vás lákala ta sociologie, veřejná a sociální politika, tak spíše běžte třeba na ten program SOSP. Tak a já předám zase slovo zpátky Petrovi. Tak jo, tak já děkuju, že to vzala Olinka opravdu extrémně stručně. Teď velice důležitá informace. Vás zajímá, jak se sem dostanu, jak je to těžký a případně co pro to musím udělat. Tak musíte podat přihlášku, no. Musíte taky zaplatit, no, za tu přihlášku, protože takový jsou regule na Univerzitě Karlově. Ale přijímací řízení je vlastně docela jednoduchý. Pokud prostě projdete aspoň jednou, a připomínám, že to můžete udělat víckrát, tím testem obecných studijních předpokladů, který organizuje společnost SIO, jinak tady má i svůj stánek a můžete se tam na to doptat, tak prostě uděláte OSP test, nebo případně víckrát, vezme se vám nejlepší výsledek, že to uděláte víckrát, a ten výsledek nám SIO potom pošle. A na základě tohohle nic dalšího není potřeba, nemusíte už nikam jezdit, tak my uděláme pořadí. A ty nejlepší potom obešleme dopisem, že bychom je tady rádi viděli. A když nám nastoupí, tak samozřejmě je tady taky uvidíme. Takže to je základní, vlastně velice jednoduchá cesta, jedno kolo OSP SCIO. A tady jenom máte orientačně počty toho, kolik loni se podalo přihlášek a kolik se přijalo. Ten poměr je zhruba 1:2, neznamená to, když všichni nastoupí, protože třeba ještě mají nějakou jinou přihlášku a tak dál. Ale vidíte, že opravdu zhruba 1:2 napříč těma oborama to funguje. Asi nejnáročnější, jak vidíte, je ten třetí obor. To znamená, ta sociologie současných společností, tam je ten přetlak většinou o něco větší a taky nebereme těch lidí tolik. A předávám slovo našim Lukášům, prosím vás, ty vnímejte pozorně, protože ty vědí nejvíc. Jsou to jednak ti, kdož žijí tím studentským životem, a jsou taky ti, kdož ho organizují. Tak jo, vážené dámy, vážení pánové, já se jmenuji Lukáš Stropnický, po mém boku stojí můj kolega Lukáš Pels a teď si tady v krátkosti povíme něco o studentské perspektivě studia tady u nás na Institutu sociologických studií. Nejprve si povíme ve zkratce, opravdu ve zkratce něco o tom, čeho si tady obecně na ISS ceníme, poté se podíváme na to, co se tady vlastně můžete naučit a k čemu je to vlastně všechno dobrý, a nakonec si povíme něco o naší bohaté spolkové činnosti. Takže já bych začal nějakými věcmi, které bychom tady chtěli nejvíce ocenit, proč bychom vám doporučovali, abyste u nás začali studovat. První z bodů, který bychom chtěli zdůraznit, je otevřenost celé výuky. Vždycky máme zkušenost s tím, že když nastal jakýkoliv problém, tak se učitelé ve všem snažili víc vstříc, a dobré je tady i otevřenost celé katedry, celého institutu, k nějaké kritice, když samozřejmě jsme aktivní studenti, takže i něco kritizujeme, a dost často jsme se setkali s tím, že všichni ocenili tuto kritiku a některé věci se i změnily.
Dobrý je i také respekt, který všichni učitelé nám prokazují, jelikož z nějakých medicín máme zkušenosti a naši kolegové mají zkušenosti s tím, že dost často tam s těmi studenty nejednají úplně dobře, to rozhodně tady nezažijete, všichni vás berou jako rovné partnery k diskuzi. A dobré je i respekt nějakému volnému času, kdy si všichni uvědomují, že nejenom, jste nejenom studentem, ale jste i někým, kdo chce mít nějakou brigádu, chce si užít nějaké akce, takže dost často jste třeba schopni ten rozvrh dát do 3 dní a máte potom 2 dny vlastně v týdnu volné. A dobrá je i taková prostupnost celého institutu, jelikož se všichni známe, všichni se potkáváme na akcích a všichni se snaží se udržovat v kontaktu, dost, jak zmiňoval pan Soukup, tak máme aktivní spolkovou činnost, kde se setkáme na akcích a na tyto akce někdy i učitelé chodí. A dobré je i zmínit program Buddy, kde my jako starší studenti se vás snažíme potom v průběhu prváku uvádět do té výuky a snažíme se vám i pomoct s jakýmikoliv problémy, které byste mohli mít. Tak a nyní už se přesuneme k nějaké výuce. Toto rozdělení jste nikdy vidět nemohli, protože jsme si ho vymysleli. Je to nějaká naše osobní studentská percepce, nějaké naše vnímání toho, co se tady vlastně u nás na všech třech oborech můžete naučit a k čemu je to dobré. A jenom ještě předtím, než začnu s těmi metodologickými předměty, tak bych rád podotknul, že na rozdíl od v podstatě většiny vysokých škol, kde tady přes semestr se opravdu vůbec nic nedělá a potom přichází kruté, drsné a opravdu nepříjemné zkouškové, tak tady u nás je z toho našeho pohledu ta vaše činnost nějak rozdělena do průběhu celého semestru, kdy třeba na svých nějakých prácích nebo potom později i v reálných výzkumech provádíte tu činnost právě kontinuálně a to zkouškové potom není tak hrozné a dá se splnit i relativně brzo, takže vám potom může zbýt pár týdnů volna, kdy vůbec nic nemusíte dělat. A nyní už bych se rád přesunul tady k tomu prvnímu bloku, to jsou metodologické předměty, osobně pro mě jsou nejoblíbenější. A co se v nich naučíte? Tím hlavním přínosem je to, že se tady naučíte provést výzkum opravdu od A až do Z. A co opravdu mám tady rád, že to není pouze teoretické, ale že potom třeba v rámci praktik si zkusíte, jaké je to ten výzkum dělat i reálně. Budete si dělat svoje vlastní výzkumy, ať už ve skupinách, nebo případně můžete i po jednotlivcích v některých předmětech. A na vaše vlastní témata, která vás zajímají, populární bývají třeba politická témata nebo environmentální. Tak, a teďka bychom si měli povídat něco o tom, k čemu to vlastně všechno je. Já jsem nad tím hodně přemýšlel, protože ta metodologie se dá využít jako leckde. A já vám tady řeknu, k čemu je to mě. Já ji využívám hned na 3x. Za prvé ji používám v komerční sféře, kdy jsem aktuálně na stáži výzkumné agentuře Stemmark a právě mi pomáhá se zorientovat k kvantitativním výzkumu skrze dotazníky a celkově byly tyto předměty pro mě velice výhodné v tomto. Ve druhé, já kromě té komerční sféry se už teďka pohybuji v nějaké akademické sféře, kde jsem se přes kontakty právě tady na fakultě dostal na výpomoc do Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy, kde tedy už pomáhám plnit nějaké granty a reálné výzkumné projekty, jejichž tedy potom výstupy jsou už normálně odborné články. A tady mi také ta metodologie pomáhá, protože nejméně v té vědecké sféře už ta metodologie nebývá občas a ty celkově ty designy toho výzkumu nebývají úplně nejlehčí. A aby se tom člověk zorientoval, tak už o tom musí něco vědět. A v neposlední řadě už trošku pomáhám i tady u nás na institutu, kdy jsem asistentem předmětu Sustainable Societies, How Social Science Helps to Solve Environmental Problems. V rámci něhož mladším kolegům vedu nějaké studentské práce a právě s metodologií jejich reálných výzkumů, které v průběhu semestru provádějí, jim jsem schopen pomoct. Tak já bych navázal nějakými teoretickými předměty, protože samozřejmě v té výuce musí být nějaká teorie, ale dost často je to spíš proto, abyste věděli nějaký kontext. Nespočívá to většinou v tom, že byste se učili nějaká fakta, například třeba dějiny sociologie, tady samozřejmě jsou, ale nejsou zastoupeny tak moc, jako to bylo třeba dříve. Dobré je i zmínit, že v těchto předmětech dost často píšete nějaké eseje, to je dobré vědět i v tom, jak by vypadalo to vaše zkouškové. Není to tak, že jenom píšete nějaké testy, nějaké zkoušky, ústní zkoušky tady výrazně zastoupeny také nejsou, ale dost často pracujete s nějakým textem,
který potom píše, a na základě kterého píšete nějaké věci, nějaké eseje. A tohle to můžete právě využít při nějakých závěrečných zprávách a využijete to i v praxi. Další bod, který bych chtěl vypíchnout a další rozdělení, které jsme si tady udělali, jsou statisticko-analytické předměty. Dost často se lidi vylekají, protože nepočítali s tím, že úplně na sociologii budou mít matematiku. Matematika tady u nás je, ale matematika taková, že se doopravdy nesnažíme vás zasypat nějakými složitými koncepty, snažíme se vás seznámit s tím, jak tyto koncepty spíš jenom využít. Já můžu vám říct ze své praxe, už pomáhám, stejně jako kolega, na výuce předmětů základy logiky a matematiky a úvod do statistiky a doopravdy se snažíme všem pomoct. Víme, že jsme na humanitní škole, takže spočítáme s tím, že úplně matematika nebude vaší nejsilnější stránkou. Ale dobré je tedy, že se i naučíte pracovat s nějakými nástroji na analýzu dat, jako například SPSS nebo ERCO. A tyhle ty schopnosti, pokud se je naučíte dobře, doopravdy využijete. Při praxi můžete s tím jít právě do nějaké výzkumné agentury, kde se s těmito nástroji pracuje. A já jsem své znalosti ze statisticko-analytických předmětů využil také na brigádě ve společnosti Ipsos, kde jsem pracoval s daty a nějaké vizualizoval. A možná si říkáte, proč tady máme napsané sociálně politické předměty, když to je vlastně jenom jeden ze tří oborů, který u nás můžete studovat. No pravda je taková, že sice sociální politice se opravdu můžete vyhnout, ale většina studentů to tak nedělá, protože nejméně ty základní, třeba první tři předměty sociální politiky jsou za prvé poměrně jednoduché na splnění a za druhé jsou opravdu zajímavé, protože tam máte to hezké propojení s tou praxí a například i do hodin chodí opravdu jako hosté, opravdu odborníci z tvorby těch jednotlivých sociálních politik. Já si například teďka na Mátkově vzpomínám, že během vzdělávací politiky to byl host Arnoš Veselý, který se podílel na strategii Ministerstva školství 2030 právě pro vzdělávací politiku. No a k čemu je ta vzdělávací politika vlastně dobrá? Co s tím potom můžete dělat? No tak mimo to, že tady nahlédnete do zákulisí tvorby a fungování těch sociálně vidních politik, ať už se zde dá třeba tu vzdělávací politiku, zdravotní, namátkově třeba rodinou či veřejný sektor, tak vám to otvírá bránu do mnoha institucí. Mohou to být třeba nějaké neziskové organizace a na druhé straně, jak už jste kolegyně zmiňovala, se může jednat o ty ministerstva. Tak a teď už bych se posunul od výuky k něčemu trošku zábavnějšímu. Však teď to teprve bude zajímavý. Přesně tak. Je to důležité, ten studentský život, jelikož mám zkušenost s tím, že dost mých kamarádů třeba ze střední mělo problém s tím, že mělo na matfizu a na ČVUT měli školu, potom všichni přišli na kolej, nikdo nic neřešil, nebyly žádné akce. To tady rozhodně nezažijete. Máme aktivní studentský spolek, který se jmenuje Miroslava a tvoříme právě různé akce. Tyto akce bych mohl rozdělit do nějakých edukativních a do nějakých zábavnějších. Potom, abych uvedl příklady těch edukativních akcí, tak děláme, tady máte ukázky některých těch akcí, když se podíváte na tento obrázek, tak jeden z typů akcí je sociokino, kde promítáme určitý film, určitý díl seriálu a snažíme se ho nějak sociologicky rozebírat. Nevím, jestli jste to poznali, ale to, co vidíte, je díl výměny manželek. Takže, abyste věděli, co z vás může z vás být sociolog zkoumající výměnu manželek. A doopravdy jeden z kolegů na katedře dělal, pan docent Hájek, dělal výzkum na výměnu manželek a my jsme si právě pustili jeden z takovýchto dílů a rozebírali jsme ho sociologicky, co se tam objevovalo za věci, proč na to vlastně lidi koukají, proč je to zajímavé zkoumat. A další z typu akcí, které děláme, jsou nějaké workshopy, kde se snažíme těm studentům trošku
ujednodušit život tím, že my jako studenti jsme už za tu naši dobu na vysoké škole našli spoustu nástrojů, kterými si tu výuku můžeme ulehčit. Nějaké nástroje třeba jak na to, jak se cituje, jak si ukládat nějaké články, které jsme našli při nějakém teoretickém výzkumu. A toto jsme právě předávali mladším studentům. No, edukativní akce jsou sice moc hezké, mě osobně opravdu baví, ale není to to hlavní gro činnosti našeho spolku, přestože tedy na počet těch akcí, aktuálně těch edukačních a těch jiných akcí, řekněme, volnočasových socializačních máme zhruba stejně, tak právě na těch socializačních akcích se najdete ty nové kamarády a nové kontakty. Já bych chtěl jenom ještě tady podotknout, že opravdu tu prostupnost máme velkou, že to náš studentský spolek vás v podstatě drapne, už když pojedete na seznamovací kurz a pokud nebudete chtít, tak vás nemusí pustit klidně až do konce vašeho doktorského studia, pokud to u nás zůstanete. A v rámci právě této prostupnosti si potom studenti starší různě třeba mohou dohazovat práce, brigády. Já sám už jsem takhle pár nabídek zprostředkovával. A teďka bych pohořil ještě více o těch jednorázových socializačních akcích, tak máme jich takové dva typy. My těch akcí máme poměrně hodně. A těch jednorázových akcí, které se tady konají zpravidla na jeden večer, tak kdybych chtěl namátkově vybrat nějaké zajímavé, tak je to třeba tradiční helobír, nebo vždycky na konci akademického roku, když už je potom zkouškovém období a všichni si chceme oddychnout, tak máme akci, která se jmenuje pohřbívání letního semestru, kde se v létě sedí venku, pijou se pivka a grilluje se. A nebo třeba máme ještě tradiční sociovánoce. A mimo těchto jednorázových akcí máme i dvě akce, které jsou na více dní. Na jaře se jezdí na výjezd na horskou chatu Karel Marš a létě se vždycky jezdí na vodu. No a to je za nás asi všechno. Já bych vám všem chtěl poděkovat za pozornost, ještě bude krátká konkluze. A pokud máte nějaké dotazy a nechcete se ptát takhle v plénu, tak my tu rozhodně ještě s panem kolegou Pelcem budeme teďka venku stát u stánku našeho studentského spolku Miroslava a tak se vás můžete zeptat za prvé, aby vás neposlouchali všichni ostatní a za druhé v trošku, řekl bych, uvolněnější atmosféře. Tak jo, tak já moc děkuju oběma Lukášům, jak za stručnost, tak zároveň za výstižnost. Zdůrazňuju, že sociální život je opravdu zajímavý. Zároveň platí, že občas na tyhle ty akce pro mladý přijdeme i my starý, čímž to možná trošku zkazíme, ale oni nás tam zdvořile tolerují, tak za to jim taky vlastně děkuju. A jenom několik málo informací. Tak vy víte, že pro nás starý je asi to, čemu říkáte face pohrdlivě, že jo? Ale ten máme, jo? Ku podivu. Pak pro vás mladší, že jo, je ten Instač, ten je tam uprostřed, že jo, všechno je dostupný, samozřejmě teda ještě přes naše webové stránky. No a pak teda, to zejména pak pro vaše nějaké profesní kariéry a tak dál, tak jsou ty sítě typu LinkedInu. Jinak tamhle máme vzadu naší PR kouzelkyni Anetu, tak když tak Aneta postane nebo vám zamává, takže když budete chtít případně přispívat a tak dál, až tady budete studenti, tak to je ten správný člověk, na koho se obracet a to je ten, kdo nám tvoří ten obsah a díky tomu jsme tam. Mimochodem, já jsem pověstný tím, že všema těma dlecima médiema dost pohrdám a jsem dost proti tomu a bouřil jsem se, aby vůbec mi něco takového měli, ale všichni mě přesvědčovali, říkali, tam prostě musíme být, jako, tak všude jsme. Prosím vás, jenom jsme tam a já vůbec vlastně nevím, kde jsme, ale to už asi přežiju do konce svého života. Já vám v tuhle chvíli děkuju za pozornost, tady jsou samozřejmě odkaz na naší základní webovou stránku, tam je když tak i obecný odkaz na e-mail přijímačky@fosvcuni.cz, ale kdo z vás dneska píše maily, že jo, to je dost trapný. Takže samozřejmě Face v nouzi, Instač lépe, případno další možný komunikace. Jinak, teď se můžete ptát nás tady, hromadně. Můžete samozřejmě jít za náma tady, nebo případně předsálí si nás chytit. Nepřipomínám, máte tam i SCIO, jsou tam zástupci ze studijního oddělení, je tam stánek Miroslavy, kde kromě pěkných otázek možná můžete něco dostat, jako nějakou samolepku nebo něco takového. Takže to je z naší strany všechno. Myslím, že jsme byli výrazně úspornější než politologové, to byl taky náš cíl. Teď vám děkuji za pozornost. Chcete-li se ptát hromadně, tak pokládejte hromadné otázky a pak běžte za kým chcete se ptát individuálně. Tak má někdo nějakou otázku, přesto všechno, co jsem říkal na začátku, že se asi budete bát zeptat? Jo, skvělý. Já bych se chtěla zeptat, jak máte s notifikací maturity z celých země a případně uznání, že předmět byl dostatečně vysoký na to, aby studovali. Jo. Nostrifikaci maturity si podle mě musíte řešit sama, pokud se nepletu, protože to si musíte vyběhat typicky na krajském úřadě, pokud se nepletu, takže když si to vyběháte a přijdete prostě v září, to nemusí být ještě před přihláškou, ale než se potřebujete dostat ke studiu, tak musíte prostě přijít, no. Já vás pár, že jenom jsem zastupce studijního oddělení, tak
ohledně té nostrifikace jste se ptali, tak nejlépe víc napíšete na kolegyní Ivana Bílá. Vyřešíme to, OK, tak super. Stránky, jo, jenom, že to chápu, že to jsme tak dále. Je to určitě jednodušší cesta, záleží od ten diplom, nebo teda ten, tu maturitu máte, ale na vás nasměruje správně, protože to rovnou můžete řešit i s ní, že se to uzná, že to uzná rovnou. Ona ty dokumenty a myslím, že to je snad i zdarma, to je tohleto, ale Ivana Bílá, ale mám to ne. Skvěle. Tak to máte vyřešený. A druhá věc, jste se ptala, uznávání z předchozího studia je v zásadě jedno, z jaký vysoké školy, to se nerozlišuje. Tuším, že máme pětiletý limit v předpisu. Na bakaláři 6 a na magistru 4. Jo, jo. Takže prostě, když to není starší než tenhle ten počet let, tak jenom vyplníte jako nějaký formulář, musíte pak teda si objednat nějaký podpisy, pořád ještě je to teda papír. Když k tomu přidáte nějaký ten doklad teda z té cizí, rozumějte, ať už teda český nebo zahraniční vysoké školy, tak to uznání provedeme, pokud je to kompatibilní samozřejmě s něčím, co učíme tady. Takže děláme to poměrně běžně. Tak ještě nějaká další zvídavá hromadná otázka. Mám radost, že mám aspoň jednu otázku, já jsem si říkal, že nebude. Skvělý, druhá. Dvě. A pamatujte na to, že už jsem starší člověk, si nemusím zapamatovat. Poslouchám vás. Filozofické fakultě, já jsem tu otázku čekal. Tak jo, základní rozdíly, jo. Tak jedna, která my jsme výrazně větší, ty sociologické obory, a máme ty kombinace s těma dalšíma, to znamená, že i když studujete tu čistou sociologii, tak si můžete prostě brát odjinak. A je to tak, že i v té sociologii, a teď to jako není žádný povyšování, se to je prostě plyne z toho, že jsme to opravdu větší pracoviště, tak nabízíme trošku víc těch perspektiv než na filozofické fakultě. A je to zase tak, že třeba na filozofické fakultě nabízí třeba některé věci, které u nás nejsou, ale máme vzájemnou propojenost. Dokonce je to tak, že i na úrovni bakalářského studia a i na úrovni magisterského studia je to tak, že vlastně na některé předměty můžou chodit studenti tam nebo tam a platí, jako by je studovali u nás. Jo. Obecně tam můžete chodit na cokoliv, ale ty se počítají jenom nějakého bloku volitelných předmětů, ale máme i nějaký předměty, které se vlastně počítají opravdu do toho základu. Jo. Takže takovýhle zhruba rozdíl bych vnímal já. Jinak myslím, že jsme ve velice přátelských stazích, hlavně většinu kolegů z filozofické fakulty znám, jsme kamarádi a prostě žijeme vedle sebe, jenom my jsme o něco větší než oni a máme trošku širší nabídku. A ještě jednu jste chtěla? Dokdy se podají přihlášky? Do konce března? Do 29. února. Jo, tak teď máme o den více tenhle únor, takže 29. února je deadline. Připomínám, stačí elektronicky. Když to nezaplatíte, to bych asi neměl říkat do toho 29. února, jak vás ještě budeme upomínat, ale když to nezaplatíte vůbec, tak vás teda nebudeme přijímat, protože prostě bez zaplacení přihlášky ta přihláška není platná. No a ještě jenom asi nevím, jestli to zaznělo, že když podáte přihlášku do konce ledna a budete i do konce ledna i zaplacenou, tak obdržíte vlastně jeden test z CIO zdarma, ten je teda online a je 2.3. A prakticky jako můžete ho využít buď na OSP, nebo na matematiku, nebo na angličtinu, takže pokud už třeba to OSP dělali a máte tam skvělý výsledek, tak hlásíte se ještě někde jinde a potřebujete tam zrovna matematiku třeba, tak si můžete udělat matematiku vlastně zdarma, je to takový bonus. Takže bonus podání přihlášky do konce ledna ve formě OSP či jiného testu od CIO zdarma. A máme další otázku. Skvělý. Klidně zesilte, já to budu tlumočit, že ještě do mikrofonu, že to nebude slyšet. Takže jak získáme poukaz? Neschopnost to určitě není. My vlastně budeme vyhodnocovat to na konci ledna, nebo respektive začátkem února. Teprve to přijde. Jo, takže vám do e-mailu by měly přijít vlastně ty instrukce. Případně můžete napsat na ten e-mail přijímačky fsb.cz na začátku února, kdybyste si nebyli nějak jako jistý, že to ještě nemáte, tak my vás nasměrujeme. Takže nedostanuli reklamu na začátku února. Skvěle. Ještě nějaká hromadná otázka, skvěle. Jo, já bych měl dotaz, co se týče toho procentu OSP testu. A tak jaký je doporučený procent? Střídá se to samozřejmě trošku mezi rokama. Vile mě možná opraví, ale já si myslím, že se typicky pohybujeme někde mezi 60 a 70 při tom přijímání.
Je to tak zhruba? Jo, ještě každý ten obor to má trošku jinak, třeba ty soudobí společnosti ho mývají o kousek vejš než některý ty další obory, ale tak někde mezi 60 a 70 bývá ta hranice pro to přijímání typicky u nás. A myslím, že to je relativně konstantní jako v těch posledních letech, když to jako vybavím z hlavy. Máme otázku další? Já se nestihnu žádnou z předchozích vysvětlám až teď na sociologii, ale mám dotaz, protože plánuji na Pražskou právnickou fakultu a říkal jsem si, že bych si přijedal nějaký obor z PSB, tak jestli máte nějaké zkušenosti s tím, jaký jste politologie, sociologie, co jsme nejvíc kompatibilní, co studenti si nejčastěji vybírají, co má jako nejlepší. Jo, tak tady teda asi budu mluvit jako ze zkušenosti předchozí, když jsem byl studijním prodekanem na fakultě a jak jsem viděl nějaké oficiální statistiky, tak pokud si dobře pamatuju, aspoň teda v době, kdy jsem to sledoval, ne, že by to bylo tak častý, ale nejčastěji, byť teda to je trošku ku škodě ISS, tak byla kombinace politologie s právama teda. Ale myslím si, že to úplně neplynulo z nějaký jasný kompatibility, ale z toho, že ty studenti měli prostě takový naladění, jako můj odhad sociologický. Zejména u nás, myslím na FSV obecně, máte relativně velkou volbu v těch předmětech a tak dál. Můžete nakonec studovat i díl, jen to nesmíte přehánět, protože pak se teda za studium připlácí. Takže určitě to jde, jenom pomněte, že když budete studovat na právech, ty jsou prostě na náměstí krajových a ty instituty, o kterých se bavíme, že jo, tady a teď jsou tady v Jinonicích, takže musíte prostě kalkulovat s tím, že třeba sem tam jako přejíždíte a že to není úplně za rohem. Jo. Z tohohle pohledu by vlastně bylo nejlogičtější, kdybyste studoval, že jo, na Institutu komunikačních studií a žurnalistiky, že jo, který je na Smetanově nábřeží a máte to v podstatě zastávku tramvají, ale tam vlastně jako ta věcná kompatibilita je vlastně asi nízká. Jo. Ale jde to. A byť to není úplně častý, tak jsou studenti, kteří kombinují nejenom s těma dalšíma fakultama na Karlovce a nějakým způsobem to zvládají, jenom typicky třeba studují o něco díl. Abych vás možná navnadil, tak já, když jsem studoval postupně, to bych neměl prozradit, jsem prošel 4 vysoké školy, tak jsem téměř vždycky studoval 2 nebo 3 zároveň a taky to šlo a to ještě nebyly doby nějakých online záznamů a tak dále. Takže je to zvladatelný, jenom je to trošku psycho a občas prostě jako musíte některé věci vzdát. Já možná bych jenom doplnila, protože já jsem taky studovala 2 školy zároveň a dostudovala naštěstí. Každopádně jako vedlo to k tomu, že to studium se prodloužilo, to nebyly 3 roky, ale prostě byly to skoro 4 roky, jo, když jsem šla bakalářský zároveň. A myslím si, že se to dá dobře jako zkombinovat, jenom počítejte prostě, že to bude delší. A že může se vám stát, že jako někdy to bude tak jako na hraně, abyste se z toho nesesypal, jako když budete mít psát jako hodně esejí a zároveň jako do toho vám vlítnou zkoušky. Na druhou stranu myslím si, že to není jako nezvladatelný. Zvlášť pokud vás budou oba ty obory bavit, tak jako myslím si, že je to super, protože dost často se vám pak stane, že najednou zjistíte, že se vám to začíná jako prolínat ty obory. Jo, protože i jako ta sociologie, i třeba veřejná sociální politika má nějaké takové jako naťuknutí, třeba právnických věcí, líp se budete v něčem orientovat, možná se vám budou lépe psát nějaké eseje tady, protože najednou uvidíte jako to propojení. Jo? Takže to jenom pak zvažte, jenom berte v úvahu to, že časově to bude náročnější. Jedno praktické varování bych to odlehčil, prosím vás, co je nezvladatelný, to studium se dá zkombinovat, jo, ale nezvladatelný jsou ty mejdany, to prostě jdete třeba prostě na 3 mejdany za jeden večer, tyjo, a každý večer je to fakt strašně náročný, tak tohle musíte prostě nějakým způsobem jako držet pod pokličkou. Ale tam měl ještě kolega otázku. Jo, máme vlastně standardně nabízíme angličtinu, která má sociologickou profilaci, což má primárně tady nestudujeme nějaký jako lingvistický kouzla, ale prostě čtou se texty z toho oboru sociologie, sociální politika a tak dál. Typicky studenti chodí na 2 jazyky po sobě, že jo? Jeden semestr zápočtovaný, druhý předmět zkouškový. Chcete-li chodit na další jazyky, tak na fakultě je poměrně široká nabídka jazyků, to znamená, můžete si vybírat ledacos, ale nejlíp ten jazyk nastřebáte. Naprosto jasná rada, když vyrazíte někam do té ciziny. Jo? Takže nejjednodušší učebnice je buď vyjet někam jinam, no, nebo to bych neměl říkat, že jo, nejsnažší pro pány je milenka zahraniční, anebo pro dámy zahraniční milenec, pokud se to chcete naučit opravdu dobře.
Já možná, ještě bych možná doplnila, že tady některé ty předměty jsou i vedené vlastně jako ve spolupráci se zahraniční univerzitou, takže máme třeba dobrou spolupráci jako s Konstancí a jeden semestr vlastně studují studenti tady a druhý semestr studují, jako vyjíždí se na takový prodloužený pobyt a vytvářejí se týmy, kdy spolupracují vlastně čeští a němečtí studenti zároveň a vytvářejí nějaký projekt, což je taky super, protože jednak jste nuceni jako komunikovat prostě v té angličtině, protože je to v anglickém jazyce, ale zároveň máte možnost poznat i to prostředí jiné univerzity. Třeba kdybyste tam v budoucnu chtěli jít na magistra, na doktorát, tak máte možnost prostě zjistit, jak to tam funguje. Takže i tyhle ty možnosti. Máme spolupráci s Kodaní a celou řadou dalších univerzit, už tady byly zmiňovány další možnosti. Tak ještě nějaká otázka? Ne, se nemluvíte. Co se týče Erasmus, kolik vlastně, jaká je možnost? No, těch možností je opravdu hodně, v podstatě téměř celá EU, plus teda připomínám, že i Británie pořád ještě v tom erasmuském schématu. A typicky samozřejmě třeba některé lokality, o ně je větší tlak, jo, takže prostě se opravdu vybírá z několika lidí a zdůrazňuji, že teda kritérium výběru typicky bývá i to, jak má to studijní prospěch, plus když je krize a je hodně uchazečů, tak děláme i rozhovory s těma lidma, aby jsme poznali, jak jsou na tom třeba s tou angličtinou, jaký o tom mají zájem a tak dál. A trochu si říct, že kdo opravdu aspoň trochu chce vyjet a zároveň teda nepropadá, tak ten opravdu vyjede. No, myslím si, že opravdu je to jenom ve vašich rukách. Protýkám, to je úplně jinak, než třeba za dob mých studií to bylo naprosto výjimečný, tak dneska opravdu, kdo chce výjíždí, až občas si říkám, že by možná někteří výjíždět neměli, ale to je moje vnitřní pochybnost. Ještě otázka. Ještě jednou? Ne, na tom výjezdu vy si typicky dopředu vyjednáváte, jaký předměty budete mít a pak samozřejmě provádíme nějaké uznání, snažíte se typicky třeba s garantem, garantkou prostě domluvit, co a jak bude pasovat. Myslím si, že jsme v tom relativně vstřícní, když to srovnám třeba napříč jako republikou i napříč univerzitou a snažíme se opravdu těm lidem vycházet vstříc, nekomplikovat jim život, ať to mají krátký. Vilém. By se to jako někdy dalo jako pak ještě prodloužit dávat, to záleží na tom, jestli budou prostředky a teď se bude trochu měnit, takže já nevím, jak to vlastně bude s financemi, ale pořád by to měl právě být, že s tou podporou z toho stipendia, která se prová zásadní, tak by se minimálně mělo dát věc na těch 5-6 měsíců. Počítá se s tím, že prostě jedete na půl roku, na ten jeden semestr. A s tím, že vlastně, když jste chtěli jezdit dál, ale máte zase 12 měsíců v tom studijním cyklu, takže si to můžete rozložit do několika let a využít jako ještě třeba další rok věc dál. Takže tyhle prostředky tady jako, jsou a ty možnosti. No to studium většinou už se počítá, protože to stipendium vám nepokryje všechny náklady, musíte si ho nějakým způsobem dostat, když si vyděláváte nebo dostáváte něco od rodiny. Už to není brané, takže by vám to mělo pokrývat. Myslím, že některé ty jako levnější státy, ale které zase dneska už zase tolik asi už moc nebude. A s ohledem na inflaci, tak to takhle je. A potom samozřejmě máte možnost si něco domluvit dávat, ale musíte, můžete věci bez toho stipendia. Ale je to potom prostě záleží na tom, jestli jsou ty volné kapacity v rámci těch uzavřených smluv, a to zjistíte časem dělením zahraničních styků, ale rozhodně jako v tom není problém. Tam je spíš primární problém, to je asi nárokovost, abyste dostali tu podporu. A tam je to jako omezené, jinak jako můžete vyžít v rámci rozhodnosti. Prosím. Je tady na další domašek 6 měsíců, pokud bychom se to pracovat sami. Jo, jako normálně lidé vyjížděli, třeba vyjížděli na zimní semestr a pak se zjistilo, že v letním semestru ještě zbývají peníze, dostali dofinancováno, nebo můžete prostě věc na celý rok. Jako je to možné, můžete víc vlastně i sami, protože tam je ta možnost toho věc, jakoby ten člověk, já nevím, co tomu říká správně, ale bez toho stipendia, tím pádem se to kofinancujete celé sami, ale tam je důležitá ta spolupráce těch univerzit, že jste tam jako zapsaní a tím pádem jako vlastně máte daleko větší možnosti. A jinak platí, můžete vyjet jednou na bakaláři a potom ještě jednou na magistru a případně se můžete stát na doktorském studiu, tak ještě po třetí. Jo, takže jedna možnost vždycky je vlastně v rámci toho jednoho studijního cyklu.
Tak jo, tak pokud nemáte další otázky, moc děkuju jednak za to, že jste přišli, jednak za otázky. Chcete-li se ptát individuálně, tak si odchyťte toho, koho je potřeba. Přeju vám samozřejmě šťastný návrat do vašich domovů.